Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Vítám vás na dalším ze série webinářů zaměřených na téma dezinformací. Dnešní téma bude informační gramotnost v éře digitálního chaosu a budu si o něm povídat se známým řečníkem, moderátorem a spisovatelem Bobem Kartouzem. Bob Kartouz o vzdělávání a problematice dezinformací publikuje v řadě českých médií, pravidelně pro česká média komentuje události, které se ve vzdělávání odehrávají. Od července 2020 je ředitelem Pražského inovačního institutu. Ve svém dřívějším působišti v Eduinu vytvořil koncept auditu vzdělávacího systému v České republice. Spolupracoval s Aspen Institute Central Europe na přípravě výroční konference Aspen Annual. Je spoluzakladatelem expertní občanské platformy Koronerv 20. Je také spoluiniciátorem kampaně Nelež, která zvyšuje společenskou odpovědnost firem v otázce dezinformací. Napsal knihu z žánru non-fiction s názvem No Future, vezeme děti na parním stroji do virtuální reality. Spolupodílel se autorsky také na úspěšné knize 2036, dále na souboru Interview Orwell na steroidech a na začátku roku 2022 vyšla další kniha s jeho esejem pojmenovaná Za zrcadlem Hybridní válka jako staronový fenomén mezinárodních vztahů. Od roku 2018 slouží jako mluvčí českých elfů občanské skupiny zabývající se dezinformacemi v českém digitálním prostoru. Ahoj Bobe, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Za představení. My se s Bobem známe z minulosti, proto jsem si dovolila to tykání. Já začnu možná trošku netradičně. Jak prosím tě vypadá ráno českého elfa? Asi tak obvykle jako ráno každého jiného středoevropana. To pojmenování elf mi činí trošku, vždycky mi to tahá trošku za rty, když to někdy říkám, zejména když jsem ve školách a mluvím o tom s mladými lidmi, protože pochopitelně to evokuje nějakou fantazii, imaginaci, ale ta realita je mnohem víc prozaická. Je to prostě inspirace z pobaltských zemí, kde se skupiny občanské iniciativy podobného ražení začaly pojmenovat takhle, že jsme to převzali jedna ku jedné. No. A tak nějak se to nelíší. No. Nemám pocit, že bych se jakkoliv probíhala nějaká metamorfóza vůči, jako z člověka na elfa. OK, takže neprobíhá nějaká speciální sonda a detektivní práce ranními médii a periodiky a tak podobně. Já se přiznám, že v rámci psychohygieny omezuju, řekněme, svoji vlastní účast na sociálních sítích a v diskusích jakéhokoliv charakteru v českých médiích. A vlastně součástí mojí informační nebo navyšování informační gramotnosti je sledování zahraničních médií. Je tam větší odstup, ale není tam ta tendence, jak se pohroužit do emočních diskusí, které často člověku vlastně vytváří dost nepříjemný pocit. Takže to, co člověk potřebuje zvědět, tak se dozví bez toho, aniž by trávil 2 hodiny v často ne úplně příjemném prostředí sociálních sítí. Naprosto rozumím. No, my se v našich webinářích díváme na problematiku dezinformací z různých úhlů. Snažíme se na téma pohledět očima odborníků z různých profesí. Měli jsme tu psychologa, historika a podobně. A naše otázky se proto do jisté míry ptají na to tež. Takže se zeptám i tebe. Jak se získávají a šíří informace v současnosti a jak se vlastně liší od toho, jak to probíhalo v minulosti? No to si myslím, že je zcela zásadní změna, ke které civilizace dospěla, protože my jsme se poměrně rychle od těch jednosměrných médií, kterými byla samozřejmě tisk, ale i rozhlas nebo televize, dostali k modelu, který je vysoce interaktivní. A to je digitální nikoliv jenom distribuce, ale sdílení a vytváření informací. My jsme se dostali od modelu, kdy z nějakého centra míří informace k publiku, tak do modelu, kdy to publikum samotné je médiem, protože sociální sítě dávají každému z nás příležitost, aby takový médiem byl. Vždycky uvádím příklad toho, že když youtuber ze svého pokojíčku na mobilní telefon s takřka nulovými náklady natočí nějaké video, tak pokud je populární, tak se může dostat k mnohonásobně většímu počtu, než
obsah deníku, na němž pracuje, pracují desítky novinářů, a který má obrovské technické zázemí. Tak v takovémhle světě žijeme. Je vlastně definován tím, že je mnohem snazší nějakou informaci, potažmo dezinformaci nebo konspiraci, šířit k určitému typu publika. Protože informace tak, jak jsou sdíleny nebo jak jsou distribuovány prostřednictvím digitálního prostoru, zejména sociálních sítí, tak je možné velmi dobře designovat tak, aby se k určitému publiku dostali. Je to dáno, je to založeno na tom, že nejenom, že zmizela jednosměrnost, ale také se daří mnohem lépe číst to publikum v jeho očekáváních, v jeho charakteristikách. Je možné na základě velkých dat zjišťovat informace o tom, s kým komunikujeme, a tomu přizpůsobovat komunikaci, což se děje pochopitelně primárně nikoli z důvodu šíření informací či dezinformací, ale z důvodů čistě ekonomických. Znalost publika znamená pro majitele platform, jako je Facebook nebo Google, vlastně zvyšování, enormní zvyšování příjmů, protože zacílení určité informace marketingového charakteru, reklamy nebo jakéhokoliv jiného marketingového formátu, je jeho úspěšnost se zvyšuje tím, když víme, s kým komunikujeme a co mu předkládáme. A v současnosti jsme vlastně v situaci, kdy podobně jako reklama, tak i dezinformace se často dostávají k tomu publiku v takové formě, kterou ten člověk prostě nedokáže odmítnout, protože vysoce konvenuje jeho postojům, jeho hodnotám, jeho představám. Tak to je ta zásadní změna, protože když se podíváme do minulosti, tak dezinformace nejsou žádná novinka. Dezinformace byly součástí toho informačního světa vždy, a pravděpodobně od počátku komunikace v lidského rodu. Ale způsob, jakým se distribuují a jakým se šíří, tak ten je unikátní v tom digitálním prostředí. Jasně, mluvíš vlastně o tom způsobu, hlavně o té rychlosti a o té změně v tom dosahu, kam až vlastně dosáhnou informace dnes. Nabízí se logicky otázka, jestli podle tebe nechybí nějaká zásadní pravidla, která by jaksi ovlivňovala, omezovala nebo nastavovala způsob, jakým nakládat s informacemi v tom mediálním prostoru, v tomhle případě v tom digitálním prostoru. Já bych ještě krom toho aspektu šíření a dostupnosti informací ještě jednou zdůraznil to producentství. Vlastně v současnosti jako v podstatě každý může být producentem informací a dnes není tak těžké předstírat třeba to, že ten producent je nějaké hodnověrné médium. Vytvořit webovou stránku, která se tváří jako zpravodajský a publicistický portál, není tak těžké. Když se podíváme třeba na dezinformační webové stránky, tak oni se snaží právě tyhle mimikry na sebe brát, protože jsou pak důvěryhodnější pro ty příjemce. Tak to jenom na okraj. A co se týká, já teď se omlouvám, že zapomněl tu otázku. Ta pravidla vlastně, jestli pravidla nějaká chybí v tom prostoru digitálním, která by nějak redukovala nebo nějakým způsobem nastavovala meze, jak vlastně s informacemi nakládat, tvořit je, šířit a tak dále. Jo, to je diskuse, která se vede globálně a někde dospěli k vlastně určitým řešením, která mohou být třeba inspirací pro další země. Je určitým paradoxem, že otevřená společnost, demokratická otevřená společnost, která jako jednu ze svých největších výsad a privilegií považuje svobodu slova a svobodu vyjadřování, tak velmi těžce pochopitelně hledá jakékoliv nové principy nebo pravidla nebo regulace, které by vlastně zároveň zachovaly toto privilegium, nebo toto velké lidské, nebo významné lidské právo, významnou lidskou hodnotu, a zároveň vlastně znemožnili zneužití těch svobody slova, protože dezinformace a konspirace nejsou nic jiného než zneužívání skutečnosti, že je možné šířit informace svobodně. Paradoxně právě totalitní nebo autoritářské země, jako je Čína nebo Rusko, které zavedly určitou míru cenzury či nedostupnosti dat, nedostupnosti informací
prostřednictvím běžných platform, které jsou používány v demokratickém světě, tak tento problém vlastně neznají, protože vlastně nejednají demokraticky. A takže vlastně k tomu nepochybně směřujeme. Jedním z takových důkazů je projednávaný Digital Services Act, což je vlastně evropská regulatorní norma, vlastně evropský zákon, který by měl relativně významně změnit právě to digitální prostředí z hlediska odpovědnosti za šíření informací, ale třeba také z hlediska toho, jakým způsobem jsou informace distribuovány, protože když jsme se bavili třeba o sociálních sítích, tak jejich vlastností je, že na základě čtení našich informací u nás, toho, jak interagujeme vlastně s tím digitálním prostředí, tak nám následně vlastně předkládají informace, které se ten algoritmus domnívá, že chceme slyšet, a dělá to velmi dobře. Dělá to pochopitelně na základě našeho jednání. A součástí té nové regulace by měla být možnost tohle vypnout. To znamená vlastně nenechat se svým způsobem uzavírat v nějakém kokonu, v nějaké slupce našich hodnot a postojů, když jsou jakékoliv, protože to pak samozřejmě vede ke snižování míry jejich vlastně zpochybňování. A to zpochybňování je velmi důležité, skepse je velmi důležitá prostě pro naše uvažování a pro jeho rozvoj. Takže zejména u lidí, kteří inklinují k, řekněme, ke stereotypnímu vnímání světa, tak právě způsob, jakým sociální sítě distribuují vůči nim informace, tak je může vést jako vlastně k takovému hermetickému uzavření. Byť je to vlastně paradoxní, protože internet přece měl sloužit k tomu, že bude právě poskytovat jako širokou plejádu informací, která vlastně povede naopak jako k demokratizaci uvažování, ale ukázalo se, že se to vlastně neděje právě prostřednictvím platform, které člověka uzavírají v takzvaných bublinách nebo v, řekněme, komorách ozvěn. Takže tohle je nějaký posun, který se děje, ale těžko říct, jestli je dostatečný. To zjistíme teprve v okamžiku, kdy vlastně ta norma začne interagovat s tím běžným prostředím a ukáže se, do jaké míry je funkční a do jaké míry bude třeba nutné posunout se někam dál, jako třeba v Singapuru, kde Singapur jistě není, řekněme, demokracie evropského střihu. Je to země, která má určité autoritářské prvky. Ale oni zavedli to, že pokud se objeví nějaká zjevná lež někde na webové stránce nebo na nějaké platformě, tak ten provozovatel té webové stránky nebo platformy má prostě 24 hodin na to, aby ji odstranil. Pokud ji neodstraní, tak za to je nějakým způsobem penalizován nebo sankcionován. Takže to je určitý další stupeň toho, jak je možné se snažit chránit se před šířením záměrných manipulací, protože dezinformace či konspirace nejsou nic jiného než záměrná snaha manipulovat člověka k jinému přesvědčení. Jasně, je to vlastně velice těžká diskuze, jak vybalancovat tu míru svobody, svobody slova a vlastně nastolit nějaký řád, který by zabraňoval šíření lží, dezinformací. Napadá mě teda otázka, co je podle tebe hlavním smyslem dezinformací? O co vlastně jim jde? Na které cíle míří dezinformace? Já ještě k té předchozí otázce jenom krátce doplním, že vlastně ta jednosměrná média byla poměrně dobře regulována nebo jsou dobře regulována zákony, jako je tiskový zákon nebo zákon o rozhlasovém televizním vysílání, což se ale nevztahuje na provozovatele platform typu sociální sítí či vyhledávače, protože oni o sobě tvrdí, že nejsou média, ale pouze předkládají informace jiných, což tak úplně není pravda, protože se ta realita se mění a pro současného člověka ve středním věku, ve střední Evropě, v Evropě vůbec je dominantním zdrojem informací sociální síť pravděpodobně, anebo vyhledávač, který samozřejmě zprostředkovává, ale zároveň vlastně nějakým způsobem právě definuje ten svět právě na základě toho, jakým způsobem předkládá informace. K té otázce, o co jde dezinformacím, nebo co to je dezinformace, tak já už jsem tu definici řekl. Mnohdy se vede zbytečně složitá diskuse nad tím, jestli vlastně lze dezinformace definovat. Ano, v tom současném pojetí lze dezinformace definovat jako záměrně šířené manipulace. To je velmi jednoduchá definice. Dezinformace není to, že se někdo splete a
a to, co viděl na obloze, označí za létající talíř, nakonec se zjistí, že to je letadlo. To je prostě nějaký omyl, záměrem toho člověka pravděpodobně není způsobit změnu postoje někoho jiného. Dezinformace politického, společenského charakteru, ale vlastně jiné, ty, které třeba svádějí k tomu, aby člověk uvěřil, že existuje nějaký zázračný lék na hubnutí, nebo že existuje něco, po čem zázračně omládne, tak jsou to záměrné manipulace, které toho člověka mají dovést určitému jednání. Ať už je to změna politického postoje, anebo nákup nějakého přípravku. Tak tohle je definice. A pokud se bavíme o dezinformacích čistě politického charakteru, to jsou ty dezinformace, kterými se zabývají čeští elfové jako občanská iniciativa, tak jejich záměrem je toho člověka přesvědčit o tom, že řekněme, oficiální verze světa je nepravdivá, že je tady nějaká jiná verze světa, která je mu skrytá kvůli určitému spiknutí elit a médií, pokud bych to měl hodně zobecnit, a že ta pravda se má tak a tak. A vždycky na konci té změny stojí nějaké politické řešení, které je možné volit. To politické řešení se tam obvykle objeví v okamžiku, kdy ta dezinformace či konspirace je natolik silná, že vytváří poměrně velký elektorát k tomu, aby už stálo za to ji vzít jako součást politického marketingu a někomu ji prodávat. Tak tohle je obecná definice. Pokud se podíváme na to, jako na novodobou historii dezinformací a to, z jakého směru proudí, tak je zcela zjevné, že velká část té produkce, velká část té iniciativy směřuje z Ruské federace, která vlastně vytvořila z dezinformací součást vedení své strategie hybridních konfliktů. Ta strategie je poměrně dobře popsána jako snaha a vlastně docílit prostřednictvím této manipulace určitého rozkolu, konfliktu, rozkladu těch nepřátelských společností. Musíme si uvědomit, že třeba Ruská federace v současnosti zalistovala drtivou většinu evropských zemí jako nepřátelské země. A tím pádem vytvořit takové prostředí, ve kterém se snižuje schopnost reakce. Ta schopnost reakce v demokratických zemích je podmíněna tím, že vlastně na tom musí být nějaká shoda, nějaká demokratická shoda. Zase totalitní autoritářské země mají v uvozovkách výhodu toho, že rozhodují top-down a velmi rychle. Když ale dojde na takový konflikt, jako vidíme třeba teď na Ukrajině, tak ta příprava prostřednictvím dezinformací vedla k tomu, že domněnka, kterou nepochybně vedení Kremlu drží, byla taková, že znesnadní reakci Evropy na agresivní invazi na Ukrajině. Stejně jako se to podařilo v roce 2014 při anexi poloostrova Krym, kdy skutečně ta reakce Evropy byla relativně vlažná a Rusko bez jakýchkoliv zásadních následků, krom ekonomických sankcí, tak vlastně si se Ukrajině odejmulo poloostrov Krym, tak ta představa o tom, že prostřednictvím dezinformací, také prostřednictvím dezinformací bude Evropa oslabena ve svém rozhodování, takže to povede k tomu, že reakce na vlastně tu válku, kterou Kreml agresivně vede na Ukrajině, tak bude nejasná, vlažná a nejednoznačná. Co ukázalo, jako, že není úplně pravda. Na druhou stranu vidíme i dnes v Evropě v různých zemích, ať už je to Česká republika, Slovensko, významně Maďarsko, ale i země západoevropské, že skutečně ten vliv dezinformací a těch paralelních narrativů, těch paralelních alternativních světů, které dezinformace a konspirace přináší, tak není zanedbatelný a že vlastně tady je. Kromě toho producenta, řekněme, toho velmocenského producenta dezinformací, který se tímhle způsobem snaží rozklížit liberálně demokratické hodnoty a tu jednotu, tak existují nepochybně lokální producenti dezinformací, kteří si zvykli jednoduše na to, že ať už z ekonomických nebo politických důvodů, že je tady publikum, asi 10-15% část dospělé populace, které z různých důvodů inklinuje k tomu vidět svět jinak. A jsou to lidé, kteří zase zneužívají té situace a snaží se tuhle část společnosti
manipulovat ve svůj vlastní prospěch. Takže rozhodně nemůžeme tvrdit, že všechny dezinformace přicházejí z Ruska. Řada těch narrativů skutečně má původ v nějakém, řekněme, zpravodajské činnosti, která ve skutečnosti řídí ty ruské akce v oblasti dezinformací, šíření dezinformací, ale je tady také velmi významná část lokálních producentů dezinformací, kteří se významně podílejí třeba na politickém řízení této země a jejich publikum je na tyto, řekněme, způsoby komunikace zvyklé, takže jim je překládají v podobné podobě. Díky. Když tě tak poslouchám, vlastně je důležité možná pořád připomínat, že dezinformace vyvolávají nějaký silný společenský konflikt. Je to vlastně, a to jsou i tvá slova, jakýsi postranní záměr. To mi přijde vlastně jako důležité taky zmiňovat, že dezinformace nešíří dobro. Vlastně v žádném případě to není postaveno na dobrém úmyslu. A ten společenský konflikt a ta nenávist a vlastně řada negativních emocí, které to doprovází, jsou natolik jako důležité, jako, že při diskuzi potom o tom, co je svoboda slova a co je vlastně lež, mi přijde důležité to zmínit, jo, a zmiňovat a neustále jako připomínat. Já si dovolím se vrátit k tomu tématu čeští elfové. Jinými slovy se dostáváme do oblasti ověřování faktů, v podstatě ověřování těch informací, což věřím, že je proces poměrně náročný, že to není otázka několika málo kliknutí. A tak jsem tě chtěla poprosit, můžeš nám ukázat nebo připomenout nějaký příklad, dejme tomu nějaké dezinformace, a způsob odhalování, jak to vlastně probíhá? Já bych jednak chci potvrdit to, co říkáš, že ten konflikt sám, protože dezinformace skutečně vždy vedou ke snaze vytvořit nějaký společenský konflikt, tak on sám je prostředkem. On je prostředkem pro vytvoření určité společenské opozice, která pak, pokud vlastně získá nějakou politickou reprezentaci, tak umožňuje obhajobu určitých zájmů, které se s těmi dezinformacemi spojují, ať jsou to zájmy Ruské federace, nebo jsou to zájmy vnitřní. Třeba to jsme si mohli všimnout během covidu, jo, že vlastně na dezinformační narrativy se nalepí řada parazitně jednajících skupin nebo jedinců, kteří následně té situace začnou zneužívat a začnou tuhle část společnosti manipulovat nějakému jednání. Třeba jsme měli ten konkrétní příklad toho malíře pokojů, který se snažil asi se řešit nějakou svoji vlastní, ne, řekněme, neutěšenou situaci, zatížen exekucemi, chtěl prodávat koňskou pastu obsahující vermektim lidem, kteří předtím byli znejištěni dezinformacemi o dopadech očkování. Tak to je třeba konkrétní příklad toho, jakým způsobem, z jakých pohnutek lidé mohou šířit dezinformace nebo jejich vlastně vlivu zneužívat. A co se týká českých elfů, tam bych chtěl upřesnit, že čeští elfové jako iniciativa se nezabývají přímo fact-checkingem nebo jenom částečně a spíše v menší míře. A fact-checkingové portály typu manipulátoři.cz nebo demagog.cz nebo projekty, které třeba dělá Český rozhlas a další média, tak ty se skutečně zabývají tím, že vyvracejí šířené omyly nebo manipulace. A čeští elfové se snaží sbírat dezinformační obsahy z nějakých vysledovaných kanálů, kterých vědí, že vlastně systematicky dezinformace šíří a snaží se je předkládat a analyzovat, interpretovat jejich obsah a vlastně jejich smysl. Tak to je to, co děláme. Ostatně se každý může podívat na stránkách českých elfů, kde jsou týdenní a měsíční reporty o dění v řetězových e-mailech, na sociálních sítích nebo na webových stránkách, které systematicky dezinformace šíří. Nicméně bez toho fact-checkingu nebo ověřování informací by to pochopitelně nešlo, protože je nutné nějakým způsobem tu dezinformaci definovat. Na druhou stranu, pokud člověk nebo organizace iniciativa dlouhodobě se podílející na dezinformacích a vlastně rozpozná ty aktéry na té scéně, tak je pak jednodušší samozřejmě vyhledávat ty dezinformace, protože se mezi těmi kanály sdílí, jo, mezi webovými stránkami,
dezinformátorů a sociálními sítěmi, které vlastně se zabývají tím též. A řetězovými e-maily je obrovská shoda toho obsahu. On se nějak zásadně nelíší až na způsob formulace nebo nějaké drobné změny. Takže tohle je jakoby ta hlavní činnost. No a my pochopitelně sloužíme zároveň jako ten zdroj pro fact-checking, takže vlastně ty fact-checkingové portály, které ověřují informace, tak z toho, co my sebereme a co my jako předložíme, tak jak mohou následně čerpat pro vlastně vyvracení těch lží. No a to vyvracení funguje, je to mravenčí práce, zatímco vlastně vytvořit tu dezinformaci trvá často velmi krátce. Já dělám na workshopech s žáky základních škol nebo studenty středních škol, já vlastně jim zadám, aby nějakou dezinformaci vytvořili a velmi často jsou schopni během 15 minut vytvořit nějaký základ dezinformace, kterou na které by pracovali třeba jenom hodinu. Začali šířit internetem, tak si pravděpodobně získá velkou oblibu, jo, až takhle řeknu. Jsou velmi často propracované. Je to velmi jednoduché, je to velmi prosté vytvořit manipulaci a lež, která je pro část populace důvěryhodná. Na druhou stranu ten fact-checking je takový, že vlastně musí rozebrat ten obsah, najít ty manipulativní části, ty nepravdy nebo lži a dohledat k tomu zdroje, které říkají, že to tak není. Jo, když uvedu konkrétní příklad, jedna šířená, taková jedna z nejabsurdnějších dezinformací, která se šířila, byla v tom, že Evropská unie chce zakázat Vánoce slavené křesťanským způsobem, Velikonoce slavené tím způsobem, protože to je vlastně, protože to nějakým způsobem vadí muslimům, zakázat líbání pod rozkvetlou třešní na 1. máje, protože to je genderově nevyvážené a vadí to LGBT komunitě a další bludy. Jo. A vy musíte jako někde se teda projít jakože prostě veškerým legislativní činností Evropského parlamentu, jste ukázali, ale nic takového neexistuje. Jo. Takže vlastně vymyslet takovýhle blud a začít to šířit je jednoduché, fact-checking trvá dlouho. A nutno říct, že vlastně není všespásný. Fact-checking vlastně pouze reaguje na to, co bylo šířeno k určitému publiku, ale to stejné publikum nebude pravděpodobně vystaveno té konfrontaci s tím, že to není pravda. Jo? Takže fact-checking sám nestačí a se vracíme k tomu, že nutno hledat nějaké jiné regulatorní způsoby, jak se snažit omezit tady tenhle skutečně pak řekněme destrukční způsob zneužívání svobody slova. Dík moc. Já si dovolím teď zmínit tvoje autorství nebo tvůj námět ke komiksovému příběhu Jak nebýt za trotla z té v závorce, který přibližuje problém dezinformací teenagerům, kde vlastně je moc pěkně popsáno desatero doporučení, které vlastně se vztahuje k tomu, o čem se teď bavíme, nějaký fact-checking. Tak jestli dovolíš, pojďme se na to podívat. Velmi krátce, my jsme s nadačním fondem Modrá rybka chtěli vytvořit nějaký materiál, který se bude týkat dezinformací, respektive zvyšování informační gramotnosti, tak, aby obsahoval téma dezinformací, ale zároveň byl zaměřen na středoškoláky, respektive žáky na konci základní školy. A přemýšleli jsme o tom, jak to udělat. No a vlastně výsledkem toho je komiks Jak nebýt za trotla, který téma dezinformací otevírá na příběhu hudební kapely. Vůbec se netýká vlastně těch, řekněme, obsahových dezinformací, těch politických, protože mladí lidé nejsou v současnosti cílovou skupinou. Cílovou skupinou jsou voliči, jo, ti, kteří jsou ovlivnitelní dezinformacemi, což nejsou mladí lidé až na výjimky. A tím pádem vlastně bylo potřeba najít způsob, jak to vlastně učinit srozumitelné. A to už byla pak práce Honzy Drbohlava, scénáristy, který vlastně ten komiks napsal a který ho zasadil právě do prostředí, které je mnohem bližší mladému člověku, ale ukazuje mu, na základě jakých principů dezinformace, čili řízené manipulace fungují, protože celým tím příběhem se vlastně jako, řekněme, základní linka, liné
právě tady jakási touha se za co si pomstít a ta pomsta se odehrává vlastně na základě řízených manipulací. No? Takže to je vlastně to, co ten komik sděluje a sděluje to, si myslím, jako velmi takovým poutavým způsobem, čemu samozřejmě přispěla i ta grafika nebo ten výtvarný, to výtvarné pojetí v Maťa, toho našeho ilustrátora, který si myslím jako velmi povedený. V současnosti vzniká i verze pro první stupeň základních škol, která samozřejmě musela být zase přepracována tak, aby to bylo pochopitelné pro děti určitého věku. No a moje role byla vlastně vydefinovat, čím se ten komiks má zabývat a jsem autorem desatera, který ten komiks uvozuje. A to desatero je vlastně, řekněme, takovým návodem k tomu, jak nebýt zatrotla, jak to znamená nestat se obětí dezinformací a jak vlastně s informacemi pracovat, to znamená, jak ověřovat zdroje, vůbec uvědomit, že existují nějaké zdroje informací, které mají různou hodnověrnost, že jsme součástí nějaké sociální skupiny, která ovlivňuje naše postoje, abychom si to uvědomili, že naše postoje nejsou izolované od toho, v jaké společnosti se ocitáme a tím pádem si kladli vždycky otázku, do jaké míry skutečně se jedná o náš autentický postoj nebo postoj, který byl převzatý, který jsme si adoptovali právě kvůli tomu, že chceme být součástí nějaké sociální skupiny, o tom, že prostě ne všechno, na všechno si musíme dělat názor. Jo? To je velmi důležité v okamžiku, kdy máme tendenci, domníváme se, že jako svobodně uvažující jedinci bytosti bychom ten názor mít měli, tak že existují oblasti a pravděpodobně bude většina, na které bychom si uzavřené názory dělat neměli. Vždycky uvádím příklad sám na sobě, že já nejsem žádným odborníkem na energetiku, ani na jakoukoliv, natož jadernou. A tím pádem bedlivě pozoruju nebo sleduju tu debatu o tom, jestli potřebujeme jadernou energii nebo ne v rámci toho energetického mixu, ale rozhodně si na to nebudu dělat uzavřený názor, protože k tomu nemám dost informací. Takže podobným způsobem se snaží ten to desatero představovat mladým lidem, jak se chovat ve věku informačního chaosu. Díky moc, já věřím, že tyto materiály mohou být velmi zajímavým zdrojem inspirací a informací pro učitele, kteří nás právě třeba sledují. Takže díky moc. Ještě doplnit, že vlastně ten komiks je obohacen o pracovní listy, jak ostatně je vidět na tom prostřihu na webovou stránku, kam si učitelé mohou sáhnout a stáhnout si zdarma pro metodickou podporu. Díky moc, jak říkám, věřím, že to bude velmi zajímavý materiál přímo do výuky, takže děkuji za tip. My jsme se teď bavili o zajímavých materiálech pro učitele, já bych u učitelů ještě na chvíli zůstala, protože přeci jenom učitelé jsou nositelé důležitých společenských hodnot. Mají podle mě velkou zodpovědnost v tom, jakým způsobem s informacemi nakládají. A nemusí jít nutně o učitele přímo naukových předmětů. Myslím teď obecně učitele, kteří prostě působí na mladé lidi, na děti. A bavíme se také hodně o nějaké informační gramotnosti. Jak podle tebe posilovat odolnost proti dezinformacím, jak posilovat informační gramotnost? A teď nejen ve vztahu k žákům, ale vlastně i k sobě samým. No, pokud bychom se měli bavit o tom, že škola bude nějakým způsobem reálně, efektivně posilovat informační gramotnost svých žáků, tak se to neobejde bez toho, aby informačně gramotní na vysoké úrovni byli učitelé. Abych byl hodně upřímný, tak se domnívám, že v takové situaci nejsme. Různé průzkumy, které v posledních letech se snažily míru informační gramotnosti učitelů popsat, tak ukazují, že při té mnohosti té učitelské populace, té obce asi 150 tisícové, tak vlastně kopíruje do značné míry stav ve společnosti. To znamená, že i mezi učiteli v současnosti jsou prostě lidé, kteří více či méně důvěřují dezinformačním či konspiračním obsahům a aktivně s nimi nějak nakládají. No. Ostatně ten příklad paní učitelky, která se jela s tím žákům na začátku války Kremlu na Ukrajině vysvětlovat, jak to ve skutečnosti je a vysvětlovala to vlastně, řekněme, v pojetí kremelské propagandy, tak ten je dostatečně znám pravděpodobně širšímu okolí, nejenom učitelům. Já nechci učitele v tomhle
ohledu žádným způsobem nehonestovat, jenom je potřeba si tuhle skutečnost připustit. Domnívám se, že ta počáteční příprava učitelů i jejich celoživotní vzdělávání by prvky zvyšování informační gramotnosti měly obsahovat a mělo by to být jakýsi základ. No. Ta naše celková gramotnost, to, co nás činí soběstačnými a svéprávnými v 21. století, už neobsahuje pouze čtení, psaní a počítání, ale právě schopnost orientace v digitálním prostoru, stejně jako v tom fyzickém. A je nutné na tom, na základě toho stavět kvalifikaci učitele. A je úplně jedno, jestli ten učitel se zabývá společensko-vědními tématy nebo ne. Mělo by to být nějaký naprosto rudimentární vklad, jakýsi fundus, se kterým ten člověk do té školy přichází a je schopen ho, ať už v rámci výuky, anebo v rámci jakéhokoliv jiného výchovného působení, tak prostě předávat svým žákům a svým studentům. A to se bohužel dnes neděje. Já pevně doufám, že třeba i tenhle seriál Národního pedagogického institutu povede aspoň části k tomu, že si uvědomit, jak důležitá oblast to je. A určitě by bylo dobré, a to pro toho učitele si myslím, že by zajímavé desatero z komiksu, jak nebýt zatrotla, protože je to velmi srozumitelné a domnívám se, že vlastně obsahuje všechno důležité. Je to čtení v 5 minut. A vlastně každý se může konfrontovat s tím, jestli skutečně podobným způsobem postupuje při vyhledávání a vyhodnocování a interpretaci informací nebo ne. A podobným způsobem pak samozřejmě může pracovat se svými žáky. Musíme si uvědomit, že i lidé s vysokou mírou informační gramotnosti se mohou stát trochu snadnou obětí šířených manipulací. Ne vždycky musí jít o dezinformace. On existuje i termín misinformace, mimochodem to je řekněme, nepravda šířená nezáměrně. Většina lidí, kteří v digitálním prostoru šíří původně dezinformace, tak nejsou dezinformátory, ale misinformátory. Oni se domnívají, že to je pravda a proto to šíří. Není tam ten záměr někoho manipulovat, je tam ta důvěra. Tak lidé s vysokou mírou informační gramotnosti se můžou stát relativně snadnou obětí toho, že věří něčemu, co nebyla pravda, anebo v rámci nepozornost něco přehlédnu, jo, což bývá velmi, velmi časté. Mně se to stalo naposledy před pár týdny, kdy jsem přehlédl, že nějakou zjevnou nesmyslnost, která byla šířena jedním českým médiem, tak já jsem tu atribuci připsal úplně jinému médiu, protože jsem si prostě v nepozornosti nevšiml, že tohle médium to není, jo, a něco jsem sdělil na sociální síti, co nebyla pravda. Jo, takhle se mi v minulosti podařilo dvakrát šířit něco, co nebyla pravda. Jo, tak si myslím, že ideální je si přiznat, že to tak je. A úplně nejlepší snad, domnívám se, je vlastně to přiznat i v tom veřejném prostoru. Jo. Zmýlila jsem se, nebyla to pravda, jo, omlouvám se za to, jo, prostě je to něco přirozeného, čemu dochází nutně při tom návalu a množství informací, které nemáme schopnost a kapacitu a vlastně do detailu zpracovávat, tak to si myslím, že je základ informační gramotnosti, přiznat si, že vlastně někdy chybujeme a tu chybu nějakým způsobem otevřeně okomentovat a nestydět se za to. Ostatně přicházíme k nějakému základnímu principu vzdělávání a učení se práce s chybou, jo. Což ale některým lidem činí neuvěřitelné problémy. Jo, dík moc, já myslím, že jsi to velmi pěkně zhrnul na závěr. V podstatě z toho pro mě plyne jakési heslo, buďme ve střehu, a zároveň neustále se vzdělávejme a případně přiznejme chybu. Já bych to takhle viděl, nebo vidím to takhle a myslím si, že to je realita 21. století. Století 20. ještě umožňovalo se něco naučit a pak si říct, tak už to umím a teď můžu předávat, ale ta současná role učitele je úplně jiná. Ta éra změn neustále vyvolává potřebu se adaptovat a znovu se a neustále se učit a bez toho dobrý učitel může těžko existovat. Moc děkuju, Bube. Děkuju za tvůj čas, děkuju za tvé povídání. Bylo to pro mě a věřím, že i pro naše diváky velice zajímavé a poutavé. Přeju ti hezký zbytek dne, ať se ti daří v tvém snažení na všech stranách a i vám, milí diváci, přeju krásný zbytek dne. Děkujeme za pozornost.